Již jste zřejmě zvyklí na to, že každou neděli ráno ten YouTube vypne moje video. Ale aby se to upozornění dostávali, zkuste se zaregistrovat nebo kliknout na nějaký zvoneček nebo co. Samozřejmě, že potom ten zásah bude vyšší. Dnešní video je na téma kyseliny hyaluronové. Kyselina hyaluronová je něco, co si myslím, že si zaslouží z mé strany video, protože to je jedna z mála ingrediencí, která opravdu něco dokáže, ale chci apelovat na několik zrádností, které se v té kosmetice vyskytují a na to, jakým způsobem ji máte používat, abyste ty účinky viděli. V první řadě, co to je kyselina hyaluronová? Je to přirozená součást spojivové tkáně, vyskytuje se ve vazivu, ale kromě vaziva má i své další specifické lokace, jako je synoviální tekutina v kloubech, sklivec v oku, ale nás samozřejmě bude zajímat to, co se vyskytuje v té kůži. A tam jsou varianty takové, že můžete ovlivňovat buď to vzhled epidermis té pokožky, anebo se můžete jakýmisi preparáty dostat i do podkožního vaziva. A tam jsou teda ty indikace rozdílné a o tom samozřejmě budeme mluvit i nadále. Je to látka, která je neskutečným způsobem hydratační. 1 gram kyseliny hyaluronové naváže zhruba tedy 1000 gramů vody. To je něco, s čím ten kosmetický průmysl ne, že by nepočítal, ale nesetkal se s tím do té doby, dokovat nebyla purifikovaná teda ta kyselina hyaluronová. Jde o to, že totiž glycerin nebo allantoin, to všechno byly látky, které samozřejmě byly hydratační a samozřejmě jsou bez pochyby, ale ne do takové míry, jako je právě kyselina hyaluronová. Máte 3 základní formy, nebo způsoby, jakým můžete tu kyselinu používat. Vy jednak můžete mít kosmetický produkt, který je běžně dostupný v lékárnách, v drogerkách, povíme si samozřejmě o tom více. Pak je forma doplňku stravy, která se dokáže vstřebat ze spod do toho podkožního vaziva z krevního oběhu. A pak jsou samozřejmě zákroky, které provádí estetický dermatolog a který už řeší opravdu indikace jako hluboké vrásky a tak dále. Tam to totiž je trošku něco jiného než taková ta lokální topická aplikace. Začneme tou lokální topickou aplikací. Ta aplikace v rámci těch kosmetických produktů musíme si uvědomit, že ovlivníme jenom tu epidermis. Jo. Maximálně, kam se vám taky kyselina dostane, je rozhraní epidermis a dermis, bazální vrstva, která je tím rozhraním jednak. A zároveň jsem četl jednu studii, která říká něco o tom, že když se do této vrstvy buněk bazální dostane ta nízkomolekulární kyselina hyaluronová, tak nějakým způsobem se tam ty buňky řeknou, aby ty cílové buňky, což jsou tedy fibroblasty, produkovaly více kyseliny hyaluronové. Chci opravdu upozornit na to, že tou běžnou aplikací kosmetickou, místní, docílíte lepšího vzhledu v rámci hydratace té epidermis a to samozřejmě rozjasní pleť, bude i taková jako na ten senzorický efekt taková jako pružnější, ale důležité, pokud že používáme opravdu kyselinu hyaluronovou pravidelně, je dodávat ji vnitřně. A potom ty účinky uvidíte, že budou výraznější a ten stav pleti bude výrazně lepší. To, co já vám vlastně můžu předat, je to, abyste pochopili ty biologické mechanizmy, protože dodávání kyseliny hyaluronové není tím vítězstvím a glorifikovat pouze jenom tuto složku bychom tedy neměli. Ale upozorňuji vás také na to, že do této hry zasahují i přirozené procesy, které v kůži probíhají a nejenom v kůži, a to je odbourávání té kyseliny hyaluronové, protože i když máme prostě skvělou kosmetiku, kterou si aplikujeme na obličej, máme nějaký kvalitní doplněk stravy, tak najednou té kyseliny přesto ubývá a ten efekt není takový, jaký jste vlastně očekávali. A to je z toho důvodu, že v té kůži se vyskytují enzymy, které odbourávají tuto kyselinu. Ten enzym se jmenuje hyaluronidáza a ta skutečně odbourává kyselinu hyaluronovou. Není to jenom u lidí, řada mikroorganismů, jako je Streptococcus, Staphylococcus, Aureus, Clostridium perfringens, tak tyto bakterie dokáží rozrušit pojivovou tkáň tímto enzymem a tím se vlastně dostanou v organismu do cév a tak. Jo. To je taková zajímavost, jenom tak ťuknu. A kde jsem to teda byl? Takže důležité je myslet i na tohle a to už i ta kosmetika dokáže vyřešit, protože jsem viděl produkt, kde skutečně byla kyselina hyaluronová a kde byl v tom INSI i inhibitor té hyaluronidázy, toho enzymu, který odbourává již přítomnou, již vytvořenou kyselinu hyaluronovou. Takže řešit jenom dodávání kyseliny hyaluronové není vždy správná cesta, protože stejně tak a stejnou váhu by v té kosmetice mělo mít i to, že budete zabraňovat tomu odbourávání
čili řešit možná i tu inhibici. Tato látka, ten inhibitor, ta ingredience se konkrétně nazývá oligopeptid nebo dekapeptid 72 a prokazatelně, četl jsem studii o tom, která prokázala ten inhibiční efekt na tu hyaluronidázu. Takže takhle. Další věc možná, o které chci mluvit, je tedy to, že představte si, že jste v obchodu nebo v drogerce, máte sérum s kyselinou hyaluronovou a pak máte třeba krém, ten propecka prostě bude krém pro představu. Tady bude na druhém místě kyselina hyaluronová a tady bude třeba na pátý. No tak logicky si budete myslet, protože i se samozřejmě říká, že v séru jsou koncentrovanější látky, takže tady bude víc. Ale on to tak vůbec nemusí být. Tady může být 1,5%, tady může být 15% a výrobce nemusí uvádět procentuální koncentraci, kolik tam čeho je. Takže vy to poznáte pouze, až když to budete používat, minimálně těch 28 dní, to je vlastně jeden cyklus kožní buňky, a uvidíte, jestli to má výsledek nebo nemá. Když jsme u té aplikace, tak pak, když máte kyselinu hyaluronovou nějakou monosložkový produkt, třeba Tansen Rior, tak ten, když si nanesete, tak samozřejmě on bude hydratovat. Ale lepší je, když mu tu hydrataci ještě dodáte a podpoříte ji tonikem a ono si to potom vezme z toho tonika tu hydrataci a skutečně to uvidíte téměř hned ten efekt. Ale pořád se vlastně u té epidermis. Další věc je taky to, že záleží hodně na tom, v jakých podmínkách podnebních vy žijete. Všichni vzhlížíme logicky k Asii, k Jižní Koreji, k Japonsku. Oni jsou samozřejmě velmi pokročilí v té kosmetice, ale zároveň oni používají často kyselinu hyaluronovou, ale už nemusí dělat skoro nic, protože tam ta vlhkost je výrazně vyšší než tady. Takže on ta kyselina hyaluronová si to skutečně si prokazatelně bere. Tu vodu už jenom z toho vzduchu, kde oni žijí. A proto je to jeden z důvodů, proč oni velmi dlouhou dobu vypadají mladě. Takže to je možná taková dobrá zajímavost. Další věc. Molekulová hmotnost. Molekulová hmotnost je u kyseliny hyaluronové opět alfou a omegou, protože nízkomolekulární varianta kyseliny hyaluronové se dostane nejníž v té epidermis, na to rozhraní epidermis a dermis, a tam dokáže udělat samozřejmě nějaké ty zázraky, nějaké ty divy. Ty vyšší molekuly, teda molekuly o vyšší molekulové hmotnosti, se dostanou spíše do té svrchní vrstvy, kde samozřejmě udělají nějakou práci, ale ideální je opravdu ovlivnit tu nejspodnější vrstvu. Uvědomit si tedy, že když používáme v kosmetice takhle tu lokální aplikaci, tak je dobré ji podpořit nějakým doplňkem stravy. Ono není moc doplňků stravy, které by měly takovou formu kyseliny hyaluronové, která by se vám vstřebala do té kůže, do toho podkožního vaziva. Těch produktů je velmi málo. Já zmíním například, teď už nemám spotřebovanou vyhozenou hepatiku, kyselinu hyaluronovou, se kterou mám velmi dobrou zkušenost a ten stav mé pleti byl tedy výrazně vyšší. Jo. Takže jednak používat v produktech kosmetických kyselinku a samozřejmě nezapomínat na to, že ona je často přítomná i v těch doplňcích stravy, ale měli by se to řešit z toho důvodu, že v těch doplňcích stravy nebo z toho hlediska by měla být opravdu ta nízkomolekulární forma kyseliny hyaluronové. A taky nezapomínat na to, že dokonce i sám váš vlastní organismus si dokáže tu kyselinu odbourávat. Proto ještě jednou zdůrazňuju, že ještě lepší je produkt, který obsahuje inhibitory enzymů, které odbourávají kyselinu hyaluronovou. Takže nebrat to jenom z toho hlediska, že dodáváte, myslet i na to, že přirozeně jí ubývá i z toho důvodu, že je odbourávána vámi, vaším organismem a po 30 se to tedy objevuje znatelně. Ale teď vás musím zklamat, protože vy často se mě ptáte, jak řešit hlubokou vrásku, opravdu už kožní nálezy, které nejdou moc dobře, dost dobře tou kosmetikou reparovat. Proto si myslím, že když si uvědomíte, že tou běžnou kosmetikou, kterou dostanete v obchodě, ovlivníte ty vrásky, tak tady vás zklamu. To si myslím, že není pravda a ty hluboké vrásky jenom touto formou neovlivníte. Musíte to konzultovat s estetickým dermatologem, který dokáže injekčním způsobem tyto problémy reparovat. Nehledě na to, že kromě vrásek, ta kyselina hyaluronová se právě na té estetické dermatologii dokonce už vím, že se používá na tvarování nosu, i zdůrazňování těch kontur, jako je mandibula, dolní čelist a má skutečně široké spektrum používání. Co se týče různých preparátů, které se používají v té estetické dermatologii, odkazuji na videa Petry Lovliher. Je to nedávno, co o tom mluvila a myslím, že i v minulosti, někdy v březnu, o tom bylo nějaký video.
to si myslím, že vám dá mnohem více. Já se zatím dost dobře neorientuju v těch formách, které se používají právě v té injekční formě, ale orientuju se dobře v tom, co se používá v kosmetice, co se používá v doplňcích stravy, a tady vám právě chci zdůraznit tyto fakta. Pokud to mám tady nějakým způsobem shrnout. Dbejte na molekulární hmotnost. Výrobce často uvádí a myslím si, že se bude samozřejmě pochopitelně logicky chlubit tím, že má v produktu nízkomolekulární formu kyseliny hyaluronové. Ty vyšší molekuly se nestřebají tak hluboko, udělají vám nějakou prázdničku u těch svrchních vrstev, ale důležité je skutečně od bazální vrstvy ovlivnit ty všechny vrstvy epidermis. Uvědomit si, že tou kosmetikou ovlivňujete opravdu tu pokožku, tu pleť, tu epidermis, ne dermis. Tam se dostane injekce, nebo se tam dostane prostě z doplňku z tablety. Neřešit jenom dodávání kyseliny hyaluronové, ale řešit i to, že organismus si ji sám dokáže odbourávat a že po 30 to odbourávání je znatelnější. Protože mnohdy vyřešíte vždycky jako jenom jednu cestu a už neřešíte to, že i tato skvělá látka dokáže být tělem téměř dost efektivně zlikvidována. A to jsou všechno součásti biologických procesů toho stárnutí a měli bychom to řešit i z toho kontextu. Čili ano, máte-li produkt s 15% kyselinou hyaluronovou, je to něco skvělého, ale ještě lepší produkt je ten, který obsahuje v INSI inhibitory enzymů, které tedy odbourávají tuto kyselinku. To jsou všechno ode mě různé rady, které si myslím, že by vám mohly pomoct při výběru kyseliny hyaluronové. Ještě shrnu ty produkty, které za mě jsou velmi kvalitní. A je to teda samozřejmě tento Rior. Je to gel, kde je vlastně ta kyselina hyaluronová ve formě teda hyaluronátu sodného, sodium hyaluronát, to je velmi častá forma, kde se vyskytuje v té kosmetice sodná sůl, tedy sodium hyaluronát neznamená, že to je kuchyňská sůl, jako jo. To si prosím vás takhle nepleťte, i takový dotaz mi přišel. Ty mýty, že to je kyselina, nebojte se toho, je to přirozená součást vašeho těla, vašich pojiv a je to jedna z látek, která opravdu znatelně pomáhá. Možná ještě, když jsme u toho závěru, tak k těm životním podmínkám, které chci ještě zmínit, je dobré se také uvědomit, že v té Jižní Koreji jsou produkty, které většinou neobsahují silikon. A ne kvůli tomu, že silikon je nějaká hruza, ale neobsahují ho kvůli tomu, že tam se předpokládá, že už toho životního prostředí ten humektant, tedy ta kyselina hyaluronová, si vezme tou vlhkost. Je to prostě humektant. Když to tady v našich podmínkách i na evropském trhu, v těch recepturách často jsou přítomné silikony, protože oni uzavřou vlastně tu kyselinu do té pleti a ona si tam prostě bere tu vodu, ale jenom za předpokladu, že dodržujete správný pitný režim, který tam je, a to tak samozřejmě potřebuju zdůraznit, protože pitný režim u nejenom, že to je důležité získat fungování vašeho organismu jako takového, ale ta kyselina si musí tu vodu z něčeho vzít a vezme si ji z vody, kterou dodáváte vnitřně, protože voda se vám vstřebává do krevního oběhu. I tady to režimové opatření je důležité, takhle se o tom musíme bavit, jo? Protože vždycky to režimové opatření vaše životospráva hodně podpoří váš vzhled a podpoří to samozřejmě i funkci té kosmetiky, i to, jak vypadá tedy vaše pleť. Teď už si myslím, že z mé strany je to všechno. Můj kanál samozřejmě můžete odebírat, můžete napsat nějaké otázky. Pod každým videem poslední dobou je vždycky nějaká až emocionální diskuse o různých ingrediencích. Doufám, že jsem zodpověděl všechno, co jste potřebovali, pakliže ne, máte prostor dole v komentářích. To už je všechno. Čau.